Dobrý den, já vás tady zdravím dneska od nás ze skladu. A na závěr každého roku si děláme většinou teda jenom čistě pro nás nějakou tu bilanci toho, co se povedlo, nepovedlo. Ale letos jsme se rozhodli, že se o tyhle ty nějaké statistické údaje podělíme i s vámi, našimi zákazníky, abyste věděli, kolik třeba objednávek se nám tady letos podařilo vyřídit, kolik zákazníků u nás třeba nových začalo nakupovat, kolik těch stávajících tady máme a tak různě. No. A podívali bychom se i třeba na to, na co se můžete těšit u nás v novém roce a co všechno příjemného a krásného nás všechny čeká tady u nás ve firmě. Takže pojďme společně na to. Letošní rok, můžu říct, pro naši firmu začal nepříjemně asi jako pro každého, když se začala koronavirová situace tady v rámci České republiky pomalu rozvíjet. V rámci toho března, dubna a května, kdy ta vlna zasáhla Českou republiku a ty omezení opravdu velmi silně, ať se to nezdálo v porovnání s tím, co se děje teďka vlastně na podzim, tak i náš e-shop opravdu byl velmi tím vlastně zasažen, protože nikdo nevěděl, s čím má počítat. A samozřejmě šperky nejsou zrovna věc, která by zákazníka českého nějakým způsobem držela při životě. Takže zásadní samozřejmě bylo kupovat potraviny, asi se všichni vybavíme, jak byly obří nájezdy do supermarketu, aby se kupovaly potraviny a člověk mohl doma přežít. No a samozřejmě bohužel ta doba nás neuvěřitelně poznamenala, protože v tyhle ty týdny až měsíce, co trvalo to první ochromení z toho koronaviru, tak naše firma, opravdu můžu říct, se držela jen tak stébla, aby vůbec přežila. Měli jsme jenom poloviční zisky toho, co je v podstatě potřeba na to, aby se tady udržel ten pravidelný měsíční provoz, pravidelní měsíčné výdaje. A opravdu, kdyby to trvalo ještě o měsíc, dva déle, je dost možné, že by to naši firmu úplně položilo, jelikož tím, jak vlastně každý rok u nás probíhá nějakým způsobem stěhování do větších prostor a zařizování, následně, tak nemáme žádné úspory, ze kterých by naše firma mohla žít další dobu. A přece jenom v době, kdy my jsme byli schopni třeba pracovat jenom 2 až 3 dny v týdnu, protože opravdu těch objednávek v tom březnu a dubnu bylo neuvěřitelně málo, my jsme jich vyřizovali týdně asi jenom 40, maximálně 50. V porovnání třeba s dobou teď, kdy za týden vyřídíme i 300, 400 objednávek, je to neuvěřitelně jakoby velký rozdíl. Takže zkusme si to třeba říct v číslech, ať teda víme, co a jak tady opravdu bylo na začátku roku a jak jsme na tom teďka vlastně na podzim. Když už řekněme, ta druhá vlna koronaviru není přece jenom pro nás Čechy už tak šíleně složitá, byť chápu, že je hromada kolegů podnikatelů, které tohle to opravdu ještě stále trápí a minimálně po hostinství opravdu s nimi dosti soucítíme a doufáme, že se ta situace co nejdříve zlepší. Takže pojďme na ty čísla. No, když to řeknu velice jednoduše, tak pravidelné měsíčně výdaje naší firmy už jsou v současné době někde na úrovni okolo 600 tisíc korun. Což znamená, pokud naše firma vydělá za ten měsíc menší sumu, už teda po odečtu DPH, které ještě musíme státu odvést, tak bohužel nejsme schopni zaplatit všechny zaměstnance, respektive jejich platy, odvést sociální zdravotní pojištění, zaplatit nájmy, telefony, internet, energie a další jakoby na to nabalující se věci. Samozřejmě, když se prodává, musí se zboží dokupovat, takže při těch 600 tisících už je tam započítané i nějaké to procento, které musíme opět vynaložit na nákup zboží, aby jsme měli opět aspoň doskladněné to, co prodáme. No a opravdu můžu říct, v tom březnu jsme byli tady nuceni jít opravdu do extrémních omezení, jelikož jsme tady za ten měsíc vydělali jenom něco mezi 350 a 400 tisíci korunami, což bylo téměř jenom opravdu polovina toho, co za normální dobu se vydělá. A to ještě řekněme, že to je to absolutní minimum, kdy z té firmy není absolutně žádný profit, nic, jakoby ani koruna navíc. Běžný provoz, kdy tady nějakým způsobem, řekněme, už se dá říct, že ta firma dýchá a můžeme třeba i si dovolit rozšířit tady nabídku nebo koupit do firmy něco nového, tak musíme v podstatě na prodej toho zboží po odečtení toho DPHčka vydělat něco mezi těmi 750 až 800 tisíci.
A třeba teďka v rámci té vánoční sezóny, která u nás probíhá, tak můžeme říci, že se tady podařilo v průběhu listopadu, který byl jakoby teďka ten nejsilnější měsíc a ve kterém se vyřídilo téměř 1400 objednávek rekordních, můžu říct absolutní rekord naší firmy v rámci jednoho měsíce, tak se nám podařilo vydělat 1 300 000 korun. Za což vám všem, kteří u nás nakoupili v rámci vánoční sezony, opravdu moc děkujeme, protože naše firma si konečně mohla v podstatě dovolit dozařizovat tady tyhle ty skladové prostory, kam jsme se v průběhu srpna přestěhovali. Podařilo se nám dobyvavovat tady vlastně elektronikou všechny pracoviště, konečně už tady máme monitory, počítače nové a můžu říct, opravdu podařilo se nám neuvěřitelný kus práce. Na to, jak v prvním polovině roku se zdálo, že firma pomalu zkrachuje, tak teďka v té druhé polovině se nám podařilo zainvestovat neuvěřitelně a dotáhnout tady vlastně všechny ty systémy, které jsme letos chtěli nějakým způsobem zprovoznit, rozjet úplně až do konce a dohnalo se v podstatě, co se mohlo. Sice... Omlouvám se. Ahoj, tady Káťa, ráda bych vám ukázala objednávku z korálky Katlas, která mi dneska přišla. Tak, jako první tady máme porcelánové korálky, velikost 8 mm, potom lávu, jak přírodní, tak barvenou, tak pokovenou. K tomu jsem si přikoupila návlek, 0,8 mm, lososová barvička. Předposlední tu mám maličké korálky 6 mm a naposledy různé přívěsky, mezidíly, ocel, bižuterníkov. U korálky Katlas jsem brala už, nevím ani po kolikátý, už hodněkrát a už si neumím představit, že bych objednávala jinde. Skvělý přístup, vše skvěle zabaleno, dávám jedničku, hvězdičkou. Všechny mé výrobky můžete sledovat na Facebooku, na stránce Minerální náramky, paní Káťa Hržová. Tak omlouvám se trošičku za menší vyrušení, které asi bylo slyšet, ale i nám ještě domů chodí dárečky a teďka to navolala kurýrka s dárkem pro děti, takže budeme pokračovat dále. No, teďka bychom si řekli něco k nějakým, řekněme, průměrným číslům, co se tady třeba vyřídí průměrně objednávek, kolik každá obsahuje průměrně položek, kolik průměrně počtu kusů, kolik tady třeba průměrně spotřebujeme obalového materiálu a tak. Doufám, že vás to bude trošku zajímat. Jsou to spíš takové samozřejmě číselné údaje, ale tak jakoby pro ilustraci, jak to tady u nás v podstatě máme. Tak, průměrně za měsíc se většinou připraví někde okolo 600 objednávek. S tím, že každá objednávka obsahuje průměrně okolo 40 položek a každá položka je průměrně po 30 kusů. Takže řekněme zhruba nějakých 1200 kusů na jednu objednávku, které tady musíme odpočítat, zabalit, oštítkovat, dát do krabičky nebo do obálky a poslat. No. Když je to teda zhruba řekněme 600 objednávek měsíčně, tak dělá na nějakýma 20 až 22, jo, co je počet pro nějakých těch pracovních dní v měsíci, tak se dostáváme někam na číslo okolo 30 až 35 objednávek na den. No. To je zhruba nějaké to číslo běžné, co se tady tak jakoby každý den vychystá. Řekněme v pátky je toho méně, v pondělky je to samozřejmě více, takže jakoby je to opravdu nějaká průměrná hodnota. Zase teďka ke konci roku, řekněme, jsou ty čísla spíše dvoj až trojnásobné v porovnání s tím, jak je to v té první polovině roku. No. Každý měsíc průměrně u nás nakoupí nových zákazníků, když se budou bavit o těch nových zákaznících, tak každý měsíc je tady nově registrovaných nějakých 200 až 250 zákazníků. Takže dá se říct, že v podstatě každý třetí člověk, co u nás nakoupí v průběhu nějakého toho měsíce, tak je nový. Takže máme zhruba dvě třetiny stálých zákazníků, kteří u nás nakupují pravidelně, a třetinu nových. Aktuálně můžeme říci, že za letošní rok máme dalších nových 5 500 zákazníků, kteří u nás nakoupili. A když to zahrneme i s těmi už z těch předchozích let, jelikož naše firma už funguje šestým rokem, tak za celou dobu už u nás nakoupilo více jak 21 000 unikátních zákazníků. A celkově tady
můžu říct, se zpracovalo přes 44 tisíc objednávek za celou tu dobu těch 6 let. Teď už teda jedeme 45 tisíc, no, řekněme nad 45 tisíc, čili už se blížíme pomalu k 50 tisícům objednávek, co jsme tady zpracovali, vyřídili, odeslali 21 tisícům zákazníků. No. Jsou zákazníci, kteří u nás nakupují pravidelně, třeba každý týden, jsou zákazníci, kteří u nás nakupují jednoměsíčně, anebo jednou ročně. No. Tak. A další údaje si řekněme zase po přestávce. Více náramků a produktů najdete na mém instagramovém profilu náramky / Aneta. Děkuji za spolupráci s Korálky Katlas, že mi poskytují kvalitní a krásné korálky a také komponenty.